svou první stovku. Ano, běží opravdu vražedně, je to takový, že jsem řekl Messi nebo Maradona českého běžkovství. Až na ten účest ovšem. Já se ještě zeptám tady, když jste byl u hodně číslo jedna, už by ušinka zbyňka. A jenom jíst, jo, tak toho možná trošku vyvedlo z míry. Nicméně na pozici číslo dvě. Z čísly, abyste mě měli. Ano, z čísly, Polák, na tom je. Ano. Další soutěžící s číslem 8. Evi. Ale 67 sáve do kontrolu. Už 20. minuta, to je asi informace pro všechny naše borce, že... Včera večer zase kapánek přežil, tak si nám nemusel jíst. A pak jsem na rok, kdy si dali snídaní, takže si měl vnitř. Tady jsme pili jenom vodu. Čalíková. Jo, má 65 v sobě a cítí se sytý na půl, takže myslím si, že... Tady máme jeden výsledek tady máme už více méně konečný. Ne. Ano, kdo to je? Právě teď se bude jíst skrevník s číslem 150. A Miloši, pozor! Zbývají poslední dvě minuty! A dvě minuty, Kamil, to se ho ještě pocukruje, Kamil. Vy pojďte Poláka, pozor, Polák se hledí po břichu, to je zvláštní metoda.